Langoš? Langomuj ti řek, langomuj. Langomuj. Máš hubu jak langoš. Počkej, že... Pavel jak Obelix. Chudák. Hele, Tuči, odpoj se, já stejně budu s Pavlem povídat, ahoj. Čau, Tuči. Těž se. Se usmálej. Možná si prdl teď, prase. To je kokot, more, čo ti jebe. Akože ja ich sledujem rád, ale to sú fakt... Hele, a může si s sebou ještě podnikatele, Marka? Nebo Snakese? Že traje na jedného? No Snakes ještě půjde, ne? Ty jsi velký zabiják. Ne, to ne. Třeba to je minimálně tak 5? Nie. Ja som vyzval Pabla, nie že vyzval, ale ľudia skôr. Takže chcel by som s Pablom si to dať v ringu, ale aj s tebou už teraz, lebo ty už ma sereš ešte viac teraz, ako on. Takže tu sú ľudia, to vidia, tu je skoro more 1000 ľudí, poďte obidvaja. Jo, jsme ti řekli, že jo. Apríl. Jak to je v Česku? Ne, to není žádný apríl, more, my to myslíme vážně. Budeš mít 2 v jednom. No však naozaj, však fakt hovorím. Dobre. Já ti ho dám do prdele hned, uvidíš. Hovorím, že to je buzerán, penáltu je. Fuj, more, hej, počúvaj na mňa takéto hry, nehraj, brácho, počúvaj. Keď chceš fight, dáme fight, ale žádné gay To nezajímá, co Meleš chápe, já si budu dělat žádné gay pičoviny, dobré? A co uděláš? Však po ringu, tam ti ukážem. A jak tam mám jít, když to není zařízený? Však... Treba čo spraviť, nie? No, tak správu. Povedz mu 1,10 m. Oh. Tu sa smejú ľudia, že ste malí. Já nechápu, proč furt takhle to chtějí, tak 2 na 1. More, my vyhrajeme a budeme stejně ostuda, stejně bude. To je jasný, se neřeknu, more se ještě 2 na 1. Hej, ale ja nie som hentý. Tam máte ešte vy. Košice, Šaca, východňa. Dobrý, on to chtěl, ne my lidi, to byl jeho Dobrý, prostě, Tuči, poslouchej mi ty tlustý prase, ty vepřová hlavo. Já to zařídím, dostaneš jak pes. No však Chceš to, správa, máš to mít, můžeme být kamarádi. No dobré, do té doby kamarádi nebudeme. Poďme do toho, poďme. Dobře, do té doby kamarádi nebudeme. Měl jsem tě rád jsem taky na tebe koukal. Chod do piče, pojebane, skurve, pojebane. Ty zmrdě mi jdem do pičičkony. Choďte, obyzák, kurva. Počkej, cipáku, dostaneš jak pes. Choďte, vymrdanci, vyjebaný. Dostaneš jak pes, počkej. Do piče, choď, kokot, vyjebaný. Počkej, kokot, vyjebaný pustý. Do piče, choď, more, ty vola tomu, ty. Kokoti vyjebaný do piči. Ma nasrali vyjebánci, vyjebaný. Vyjebánci.